Vítejte u dalšího dílu Cukrfree podcastu. Dnešním hostem je Ester Kozlovská, která je certifikovanou facilitátorkou a zakladatelkou Breathwork meditací. Dobrý den, Ester. Dobrý den, Jeni, děkuji moc za pozvání a velmi se těším na naše povídání. Já se taky moc těším. Dnes máme rozhovor přes Zoom z toho důvodu, že Ester žije v Anglii dlouhodobě. Říkali jsme si, že bychom se potkali osobně, ale to zatím asi nehrozí, takže zatím alespoň takhle Zoomem. Tak pokud bychom nestihli dnešní otázky, tak určitě se můžeme potkat osobně a věřím, že i na dálku to zvládneme. Tak se hned pustíme do první otázky a mě by hrozně zajímalo, co vás vedlo k tomu zabývat se dechem. Tak já bych řekla, že asi to byla taková ta životní náhoda v uvozovkách. Já už jsem vlastně o dýchání a konkrétně o holotropním dýchání slyšela před lety od mého učitele jógy, který mi vlastně vyprávěl, jak to probíhalo. A to je nějakých 10 let zpátky, kdy jsme měli rozhovor vlastně o tom, co holotropní dýchání je, jak to probíhá. A mě to tenkrát velmi zaujalo. Ale v té době jsem se ještě nezabývala dechem, vůbec jsem nepřemýšlela nad tím, že ten dech může nějak ovlivňovat to, jak žijeme, jak fungujeme. A v té době, když jsem zjišťovala víc, co je vlastně holotropní dýchání, tak jsem narazila pouze na jeden článek redaktorky nějakého ženského časopisu, která pravděpodobně dostala za úkol vyzkoušet nějakou alternativní terapii a ten článek nebyl příliš pozitivní. Takže mě to tak jako by trošku odradilo, že jsem to někam zasunula a nechala jsem to, buď to ke mně někdy přijde znovu, nebo ne. A v podstatě o hodně let později, kdy jsem zkoušela meditovat a zkoušela jsem různé způsoby meditací, různé druhy meditací, tak jsem narazila na online breathwork a v podstatě poprvé, když jsem to vyzkoušela, tak jsem hned měla myšlenku, že tohle je něco, co chci sdílet s celým světem, protože to byl tak hluboký zážitek, že jsem to nedokázala přirovnat k ničemu, co jsem doposud zažila. A co to bylo tedy za zážitek? Takový v podstatě těžko popsatelný slovy, ale opravdu to bylo to propojení se vším, propojení s mým vlastním tělem, propojení s celým vesmírem, takový jakoby hluboký kosmický zážitek, kdy jsem cítila spoustu lásky, uvolnění, napojení na všechno, na sebe, na celý svět, na okolí a cítila jsem v sobě velké uvolnění potom. A takový ten mír a štěstí, které často hledáme a nenacházíme. A začala jste potom pozorovat i některé změny v každodenním životě? Určitě. Já jsem v podstatě začala ten breathwork hned studovat, protože mě to úplně fascinovalo, co to vlastně dělá na úrovni toho fyzického těla, co se vlastně děje i po té emocionální stránce a co se týká toho každodenního života, tak v podstatě pokaždé, když se ten breathwork udělá, pokaždé, když tím procesem projdeme, tak se jakoby uvolňuje nějaká emoce a uvolňuje se něco, co nás v životě blokuje, co nás brzdí. Takové ty programy, které máme v sobě nastavené, tak to v podstatě se tím dechem jakoby rozpustí, a zmizí to. A takže samozřejmě to ovlivňuje i ten každodenní život, to, jak reagujeme, to, jak se chováme, to, jestli v sobě máme pořád nějaký vztek, zlost, nějaké emoce z minulosti. Takže určitě to zásadním způsobem ovlivňuje fungování na všech úrovních. A co si tedy pod takovou breathwork meditací máme představit? Tak, já celkem často přemýšlím nad tím, jak to definovat, protože těch definicí je hodně a pro každého je ten zážitek úplně jiný. Ale abych to shrnula, tak je to v podstatě jakoby taková velmi, velmi hluboká meditace, kde v podstatě pomocí dechu a určitého způsobu dýchání se dostáváme do změněného stavu vědomí. A tam se vlastně potkává naše vědomá a nevědomá část, které obě dvě ty části v podstatě nějakým způsobem spolu pracují a hledají tu harmonii. A
v tom změněném stavu vědomí dochází k těm transformačním léčivým účinkům. A pro někoho breathwork může být hodně na fyzické úrovni, takže někdo to prožívá přes to své fyzické tělo. A někdo to má velmi emotivní, takže během breathwork se probouzí emoce, může být pláč, neuvěřitelná radost, příval lásky. A ten dech je kouzelný v tom, že si u každého najde v podstatě to, kam je ten člověk připravený, co je připravený nechat odejít, a každého účastníka to veme na trochu jinou cestu. Takže je to takové hodně, hodně individuální pro každého. Mm-hmm. Vy jste tady na začátku zmiňovala i holotropní dýchání. Jaký je tedy rozdíl mezi těmito dvěma způsoby dechového cvičení, dá se říct, nebo práce s dechem? Tak ty rozdíly tam jsou. Já jsem tedy certifikovaný breathwork facilitátor a holotropní dýchání jsem vyzkoušela jako účastník, takže to holotropní dýchání znám z toho druhého pohledu, že jsem se ho účastnila v rámci skupiny a samozřejmě jsem i studovala holotropní dýchání v literatuře. Stanislav Grof, který je zakladatelem holotropního dýchání, pochází z Čech a vlastně v 60. letech, kdy emigroval do Ameriky, tak se začínal zabývat kromě psychotropních látek, tak vlastně vyvíjel i to holotropní dýchání. Velice uznávám Stanislava Grofa, doporučuji každému přečíst některou z jeho knih, poslechnout rozhovory, velmi, velmi zajímavý člověk. A pro mě to holotropní dýchání je jedno z těch prvních svého druhu. Je to taky určitý způsob breathwork a byl to v podstatě ten, řekla bych, ten první počin novodobého dýchání nebo těchto přístupů ohledně dýchání. Protože s tím dechem se pracovalo už dávno, dávno v historii. V minulosti se používal dech často, ta manipulace k dechu, k dosažení nějakých hlubokých prožitků. A teď se k tomu vracíme. A ten Stanislav Grof byl vlastně jakoby jeden z těch prvních, který představil tu manipulaci dechu za určitým účelem transformace nebo nějakých těch hlubokých stavů. A v čem se tedy liší breathwork tak, jak ho dělám já, a to holotropní dýchání? Tak holotropní dýchání je vlastně založeno na rychlejším, hlubším dýchání, zatímco já v tom breathwork upřednostňuji to, že není důležité to tempo, někdy ten hluboký zážitek může být i ve velmi pomalém a jemném rytmu. Možná je to i tím, že já ráda přenáším vlastně do těch sezení i takovou tu ženskou jemnější energii. Takže tohle si myslím, že je ten rozdíl. A pak také, co se týká délky toho sezení, protože holotropní dýchání se dělá až 2,5 až 3 hodiny, zatímco breathwork děláme hodinu v rámci osobních setkáních a půl hodiny až hodinu při online setkáních. Mm-hmm. Takže to jsou takové ty zásadní rozdíly a samozřejmě každý ten směr má trošku jiná pravidla. U holotropního dýchání tam se mi velmi líbí, že během sezení je vždycky v páru člověk, který dýchá a má u sebe do dvojice takzvaného sitra, který vlastně pomáhá tomu dotyčnému, který dýchá, projít tím procesem. Je tam pro něj jakoby taková ta podpora. A pak samozřejmě je tam člověk, který vede to holotropní dýchání. A v breathwork tam je většinou ten facilitátor sám a má k sobě takzvané anděly, říkáme angels v angličtině. To jsou vybraní nebo lidé, kteří jsou vlastně, kteří mají nějaké vzdělání v tom, jak vlastně provádět tím procesem, jak být nápomocní všem, kteří se účastní. A ti andělé tak tam jakoby chodí během toho procesu a pomáhají tam, kde je potřeba. Mm-hmm. Vy jste tady zmiňovala, že se člověk, pokud to dělá správně, dostane do stavu změněného vědomí. Dal byste tento stav i přirovnat k užívání nějakých psychotropních látek?
Tak, já jsem se těšila na tuhle otázku, protože občas tahle otázka zazní, jestli se to dá přirovnat konkrétně k ajuvasce. A asi ještě rok, dva zpátky bych se zdráhala odpovědět na tohle, protože jsem často měla v minulosti v sobě, aby mě ostatní nesoudili, aby co ostatní tomu řeknou, když bych se zmínila třeba i před rodinou, před přáteli, že jsem se účastnila nějaké ceremonie ajuvasky, ale byla to v podstatě jedna ceremonie před pár lety, které jsem se účastnila, ajuvaska ceremonie, která vlastně přišla ještě předtím, než jsem začala s breathwork. Takže můžu hezky srovnat, jak vlastně probíhá breathwork a jak je to podobné, pokud se použijou ty psychotropní látky. Ale co bych řekla na začátku, tak je vlastně přístup tady, ať už je to k breathwork nebo k těm psychotropním látkám. Nejsem úplně zastánce toho, aby se z toho dělala ta turistika, která teď se děje, že spoustu šamanů je šamany, ačkoliv by měli nějaké hluboké zkušenosti. Nemyslím si, že je to vždycky bezpečné a z hlediska účastníka, tak je potřeba si vybrat někoho, kdo má ty zkušenosti, kdo ví, co dělá a co je taky důležité z hlediska účastníka, vědět, že jsem na to připravená a vědět, že budu vnímat a poslouchat a udělám tu přípravu předtím, než se tedy účastním nějaké ceremonie, ale také, že znám a vím, jak o sebe pečovat potom, protože tam je vlastně důležité po tom hlubokém zážitku mít nějaký ten čas na to, aby se všechno usadilo, abych se vrátila zpátky do toho svého normálního života a vezala si z toho co nejvíc. A co se týká tedy té ceremonie ayahuasky, tak tam je to takový delší proces, protože ta příprava trvá několik týdnů, musí se dodržovat, nebo měla by se dodržovat nějaká dieta, měl by člověk omezovat internet, televizi, sexuální aktivity, takže tam je taková delší příprava, pak teda probíhá ta ceremonie a zase po té ceremonii je potřeba nějakým způsobem pokračovat v jídelníčku, v upraveném, tak aby to bylo blíž té přírodní stravě, zase teda vynechat pokud možno sociální sítě, televizi a tak dále a v podstatě se o sebe starat, více meditovat. A tohle je docela dlouhý proces a pro mě takové to poznání, jak tady funguje tenhle proces a ten breathwork, tak bylo to, že v podstatě to, co já získám během té ayahuasca ceremonie, tak v podstatě toho samého já docílím tím dechem. Takže já bych řekla z mého pohledu, že ty účinky jsou velmi, velmi podobné, ale tím dechem je to něco, co já mám v sobě, co je mně přirozené, co můžu v podstatě použít kdykoliv, protože s tím dechem jsme se narodili, ten dech máme k dispozici pořád, jenom nevíme často, jak ho používat. A ten průběh breathwork je daleko jemnější než průběh požití nějakých psychotropních látek. Asi výhoda toho je taky, že nám to nikdo nemůže zakázat nebo jinak regulovat, protože dech se nedá zakázat, takže na rozdíl od různých psychotropních látek dech máme stále přístupný a je zdarma. Takže to je taky výhoda. Vy jste zmiňovala třeba u té ayahuasky, že to může být nebezpečné. Co tedy při tom breathworku anebo při holotropním dýchání? Je to bezpečné dělat třeba sám doma nebo bez někoho, jak jste říkala, že u holotropního dýchání je sitr? Je to bezpečné, pokud ti lidé s tím nemají zkušenost a jenom si třeba najdou postup na internetu a dělají to sami doma? Určitě ne. Nedoporučovala bych nikomu najít nějaký návod na internetu a dělat to bez té zkušenosti s nějakým facilitátorem. I u těch facilitátorů je potřeba, aby to byl někdo, kdo má nějakou certifikaci. Takže pokud, a zase je certifikace a certifikace, bohužel
poslední dobou vidím i nějaké rychlokurzy třídenní a to si říkám, že tyjo, to bych asi nechtěla zažít s někým, kdo třeba nemá zkušenosti, jak pracovat s tím tělem, jak pracovat s tím člověkem, pokud ten člověk jde opravdu do hloubky a má tam nějaké silné projevy. Takže i na tohle bych si dala pozor. Nedoporučovala bych zkoušet jen tak bez nějakých zkušeností, protože během toho prefork nebo i holotropního dýchání ta role toho facilitátora je velmi důležitá. Je tam i nějaká hudba, která vlastně provází a upevňuje ten prožitek a také ten facilitátor v podstatě mluví k těm účastníkům. A pokud ten člověk jde hluboko, tak často se stává, že jakoby nevnímá, co se děje. Že má pocit, když přijde zpátky, že vůbec neví, co se říkalo, jaká hudba hrála. Ale pořád tam funguje to naše nevědomí, které poslouchá. Takže i to, že tam ten facilitátor právě mluví, tak je důležitý pro ten proces a pro to, aby toho člověka přivedl zpátky. Jsou i jisté kontraindikace, kde prefork by se neměl dělat vůbec. A to je těhotenství, různé psychiatrické poruchy, bipolární porucha, schizofrenie, pokud je vysoký, výrazně vysoký nebo nízký krevní tlak, nebo pokud byl nějaký chirurgický zákrok v poslední době. Takže pokud někdo má nějaký zdravotní problémy, vždycky bych to konzultovala s tím facilitátorem nebo s doktorem, zda je to vhodné. A vždycky se dá najít i řešení. I pokud tam ty kontraindikace jsou, tak ten dech se dá upravit tak, aby to bylo třeba úplně v té nejjemnější formě, jaké to jde, že to nemusí být tak hluboký zážitek. A když třeba lidé skutečně to budou zkoušet sami doma nebo s někým, kdo není úplně zkušený, tak co se může stát? Jak si můžou ublížit? Jakým způsobem? Tam asi nejdůležitější je vlastně ta bezpečnost a to, když se vlastně dělá prefork nebo holotropní dýchání, tak dělá se to v leže a to tělo jakoby není schopné se hýbat. Takže pokud by někdo třeba nevěděl, začal se rychle zvedat, tak samozřejmě může upadnout, což není vůbec dobré. Ale co je pro mě daleko důležitější, nebo je to velmi důležité pro toho účastníka, tak je vlastně práce s traumatem. A to je to, co prefork i to holotropní dýchání dělá, že v podstatě odbourává ty traumata, které máme, ty bojístky. A pokud se otevřou nějaké emoce, pokud se člověk během toho svého procesu vrátí k nějaké bolestivé události, do nějakého traumatu z minulosti, který třeba si nemusí ani pamatovat. Takže tam často se stává, že se lidem vlastně vrátí zpátky něco, co úplně vytěsnili z hlavy, na co si třeba roky nespomněli. A teď tam začnou ty projevy, začnou tam ty emoce. A pokud ten člověk je o samotě a neví, jak s tím má pracovat, tak ho to může naopak ještě víc traumatizovat. Takže pokud třeba vím o tom, že často se to stává třeba u různých sexuálních traumat. A pokud třeba vím, že tam by tam něco mohlo být v minulosti, tak si myslím, že je lepší to osobní setkání, jak už skupinový, tak individuální, kdy je přítomný ten facilitátor a i ví, jak pracovat s tím tělem, jak pracovat s těmi emocemi, tak aby vrátil toho člověka bezpečně zpátky a aby ho provedl krásně tím procesem, aby došlo k tomu uvolnění a ne k tomu, že tam člověk zůstane v tom traumatu a že naopak tím probudí nějaké emoce, které budou dál pokračovat a dál ovlivňovat ten život. Mm-hmm. Vy jste tedy zde zmínila, že se dechem dají řešit různá traumata, psychické problémy, ale jak je to i s různými třeba onemocněními, protože samozřejmě to je propojené, tak máte i zkušenost, že pomocí dechu se lidé dokázali zbavit různých nemocí?
Určitě. Jedna věc je teda funkční dýchání. To, jak dýcháme ve dne a v noci, a věřím k tomu, že se k tomuhle dostaneme, tak tohle zásadním způsobem ovlivňuje náš zdravotní stav. To, jak fungujeme, to, jak se cítíme. A z mý vlastní zkušenosti, tak v podstatě od té doby, co dělám dech, tak alergie se snížily na úplný minimum. Roky jsem nepoužila žádný paracetamol, ibuprofen, nosní kapky, nic z lékárny. Čímž teda nechci říct, že by lékárna neměla svoji funkci, ale v podstatě stačí jenom ten dech, který zase máme k dispozici neustále, a v podstatě to dokáže zázraky. Takže na úrovni toho fyzického těla a toho funkčního dýchání, tak to má velký vliv, co se týká preforg a různých onemocnění, tak víme, že hodně nemocí tak je psychosomatických. A můžou to být i alergie, může to být i rakovina, může to být i nějaké závažnější onemocnění. A během preforg my často jdeme do těch emocí. Já často zmiňuji ty traumata, ke kterým se dostáváme, a ono to nemusí být jenom o těch traumatech. Ten breathwork může být i velmi veselý, ale když už tady se dostáváme k nějakému traumatu, k něčemu, co nás ovlivňuje, tak často se stává, že během breathwork, během celého procesu, tak tam přijde nějaké uvědomění. A to uvědomění nějaké situace z minulosti, z dětství, tak nám přinese uvolnění a třeba zjištění toho, že to, co nás trápilo celý život, dám příklad, pokud si myslí žena třeba, že vždycky všechno musí zvládnout, že je na všechno sama, a může to být třeba provázený tím, že často bolí záda nebo jsou migrény. A během breathwork, tak se dostane k tomu, že tohle byly pocity maminky při porodu. Že maminka se během porodu cítila na všechno sama, že tam bylo to její zoufalství, a v podstatě to přinesla na to svoje dítě, a ten dotyčný si to pak nese celým životem, a tím vznikají i ty zdravotní problémy. V momentě, kdy tohle uvolníme, dostaneme se během breathwork právě k téhle události, tak i to zdraví se výrazně zlepší. A mě na preforg chodí i celkem dost onkologických pacientů, a když se ptám, nebo když oni mi píší, jak se cítí, co to pro ně znamená, nebo jak se vlastně posouvají za tu dobu, co chodí pravidelně se mnou dýchat, tak často slýchám, že třeba mají daleko lepší výsledky, že se začíná ten jejich zdravotní stav rapidně zlepšovat. Ale samozřejmě je to stále ta alternativní technika. Takže není to něco, co bychom mohli deklarovat, napsat. Vycházím spíš z těch zkušeností a s tím, co mám za feedback vlastně od lidí, kteří se mnou pravidelně breathwork dělají. A je breathwork vhodný i třeba pro ty, kteří trpí úzkostí nebo depresí? Určitě. Zase tam bych byla trošku opatrnější, a jak vždycky říkám, že je potřeba poslouchat svoje tělo. To znamená nejít do toho skrz ego, takový to já to zvládnu a teď budu dýchat co nejrychleji a teď do toho dám všechno, ale naopak poslouchat svoje tělo, napojovat se na svoje tělo skrz dech, a během toho procesu, já vždycky vysvětluji na začátku tu techniku, říkám, kdy třeba člověk může zrychlit, zpomalit, tak k tomu přistupovat jemně, protože pokud vím, že mám úzkosti, že trpím depresemi, tak tam je velice tenká linie, kdy vlastně můžu sklouznout dolů a dostat se vlastně do toho stavu, kdy ty deprese se projevují nebo jsou horší. Takže je potřeba k tomu přistupovat s tou jemností, s láskou k sobě. A to je zase něco, k čemu se dostáváme skrz dech, protože ten dech nás propojuje s naší bytostí, s naším tělem.
Já, jelikož jsem breathwork ještě neabsolvovala, tak si úplně nedokážu představit, jak takový proces probíhá. Mohla byste nám zkráceně říct, jak probíhá takové klasické sezení s klientem? Tak určitě záleží, jestli je to online nebo osobní setkání. Teď tady hlavně máme ty online setkání. A pokud je to individuální setkání, tak většinou lidé přijdou s nějakým problémem. A samozřejmě to můžeme probrat, a můžeme si říct, co je třeba, na čem chceme pracovat, co je důležité vlastně odstranit nebo co nás v životě brzdí. Nicméně není to podmínka, není to jako klasická terapie, kde a ten dech, už jsem zmínila, že je prostě kouzelný a najde se to místo tam, kam můžeme jít, tam, kam jsme připraveni jít. Takže není ta podmínka mluvit a říct, na čem chci pracovat, ale je to jedna z možností a při těch individuálních sezeních tak to většinou děláme, že si řekneme na začátku, co třeba chceme zpracovat, kam chceme jít a já používám i jiné techniky, kde pracuji s energií, kde se třeba můžu doptat a vlastně jakoby začít tu cestu tím, že během pár minut probereme, co je vlastně ta potřeba toho klienta. A co se týká toho samotného dýchání, tak už jsem zmínila, že se dýchá v leže. Je tam určitá technika buď dýchání nosem nebo ústy. A dýchá se v určitým způsobem, kdy ty nádechy jsou aktivnější, výdechy pasivnější a v podstatě během 10 minut, tak nás ten dech veme do toho procesu. To znamená, že na začátku my svým způsobem ovládáme ten dech, kdy se snažíme dostat do toho rytmu. Ten dech je spojený, takže tam není žádná pauza mezi nádechem a výdechem, ale plynule vlastně navazujeme z nádechu na výdech. A za těch pár minut tak se dostáváme do toho procesu, kdy v podstatě ten dech už převezme nadvládu nad vším, co se děje. A už jakoby ani nemusíme kontrolovat to, jestli dýcháme. Prostě se to děje automaticky. Jsme v tom rytmu, kdy ten dech nás jakoby pohltí a vezme nás na tu cestu, kam je potřeba. Pro někoho je to na úrovni toho těla, takže někdo zažívá různé fyzické projevy těla, může to být vibrace v těle, může to být bolest v určité části těla, pokud je v té části těla něco zablokováno a to zase souvisí s tím traumatem, protože naše těla jsou velmi, velmi inteligentní a všechno, co se nám v životě děje, tak zůstává i uložené na úrovni těla. A během breathwork, tak pokud to někdo prožívá na úrovni fyzického těla, tak může cítit bolest v určité části těla. A teď si vybavuji jeden příběh z jednoho sezení, které jsem měla, kdy jeden z účastníků vlastně na konci sdílel, a bylo to jeho první sezení a říkal, že před lety byl napaden a že ho někdo byl kovovou tyčí. A on v podstatě během breathwork tak cítil ty místa, kde měl ty rány. A v podstatě si to prožil znovu, ten zážitek, ale tím prožitkem skrz ten dech, tak byl schopný to uvolnit a vlastně to trauma nechat odejít. Ale bylo to zajímavé vlastně, že jak popisoval, že to cítil na tom těle prostě přesně tam, kde ty rány měl i během toho dýchání. Tak nevím, jestli jsem odpověděla nebo ne. Odpověděla jste úžasně. Když se tedy podíváme ještě na to funkční dýchání, když jsme se bavili o i těch depresích a úzkostech, tak když jsem pokládala tedy dotaz na svůj Instagram ohledně toho, co by naše sledující zajímalo, tak se právě hodně ptali na to, jak dýchat, když na nás přijde úzkost nebo právě panika.
A krásný dotaz a tímhle dechem se dá velmi rychle sklidnit v případě těch panických ataků nebo nějaké úzkosti, stresu a jde v podstatě o toho pomalé, hluboké brániční dýchání. Je tady několik technik, které můžeme dělat, ale vždycky je základem dýchat hluboce vlastně do až v podstatě do bříška skrz tu bránici, tak aby nám bránice pracovala a sklidnit se skrz dech, hluboce se nadechnout nosem a pomalu vydechnout nosem nebo ústy. Standardně, co se týká funkčního dýchání, tak vždycky nádech, výdech nosem. Pokud je to v rámci sklidnění, tak můžeme i vydechnout ústy. Můžu předvést, když nadechneme nosem, tak se snažíme nadechnout tak, abychom nadechovali až do té části tady pod prsy, kde je bránice, až do toho bříška, aby se to lehce nafouklo i to bříško. A důležité je hlídat si, abychom nadechovali do hrudníku. A to je to, co často děláme, pokud jsme ve stresu, pokud právě přijde ta panika, že jsou ty nádechy mělké a v podstatě nadechujeme jenom do té horní části. A to naopak ještě umocňuje ty projevy paniky, ten stres a nemůžeme se uklidnit. Takže ve chvíli, kdy cítím, že na mě přichází panický atak, kdy se dostávám do stresu, když se zastavím, hluboce se nadechnu a pomalu a dlouze vydechnu, tak po pár minutách, po pár cyklech nádechu a výdechu, tak se to tělo a mysl začne sklidňovat. Případně ještě můžeme nadechnout nosem, dlouze nadechnout a pomaličku vydechnout skrz ústa, tak aby ten dech byl opravdu pomalý a tohle je vlastně další způsob, jak se rychle sklidnit. A můžeme takhle pomoci nejen sobě, ale i ostatním lidem, takže často pokud třeba lítáme a zrovna sedíme vedle někoho, kdo nezvládá lítání, kdo má velký strach, nebo i třeba s dětma se tohle dá využít, zastavit se a prodýchat to s tím druhým. A to, že se spojíme tím dechem, tak už jenom tohle dá tomu druhému pocit bezpečí a když toho druhého vlastně nasměrujeme na tohle pomalé dýchání, tak během pár minut přijde krásné uklidnění. A dá se využívat i pokud třeba jsme před nějakým rozhovorem, já jsem dneska také dýchala, než jsme začali, tak pokud nás čeká nějaké veřejné vystoupení, tak zase doporučuji nějaké dechové cvičení. A v podstatě je to takový podmíněný reflex. Čím častěji to děláme a čím častěji si vzpomeneme na ten dech ve chvíli, kdy máme nějakou náročnou situaci, tak to tělo se to naučí potom dělat automaticky. Že v momentě, kdy přijde stres, tak už aniž bychom nad tím přemýšleli, tak to tělo automaticky začne dýchat pomalu. A to je právě kdy ten okamžik, kdy nastává v nás ta změna, kdy jsme schopni s tím stresem začít pracovat jinak a být více v klidu tím, že se napojíme na svůj vlastní dech. Vy jste zde tedy zmiňovala, kdy je důležité se nadechnout nosem, kdy potom vydechnout nosem či pusou. Je tedy rozdíl mezi tím, když se nadechujeme nosem nebo nadechujeme pusou a případně jaký? Určitě ten rozdíl je zásadní. To dýchání by mělo vždycky probíhat nosem. Pokud tedy mluvíme o tom funkčním dýchání, tak jak dýcháme ráno, přes den, ideálně během fyzických aktivit, tak vždycky dýchat nosem při nádechu i při výdechu. Já si pamatuju z minulosti, kdy se říkalo nádech nosem, výdech pusou, tak prosím, zbořme tenhle mýtus, nádech nosem, výdech nosem. A to dýchání nosem tak má velké výhody. Jednak tím více okysličujeme tělo. Dostaneme do těla zhruba o 10 až 20% více kyslíku. A ten nos ohřívá a zvlhčuje vzduch, který vdechujeme. Působí jako filtr. To znamená, že odstraňuje bakterie ze vzduchu, které vdechujeme. A já jsem přesvědčena o tom, že kdybychom
místo roušek, kdybychom dostali pokyn, musíte dýchat nosem, tak že bychom i zbrzdili šíření populárního covidu. A ten nos, pokud se dýchá nosem, tak naše dutiny jsou schopné produkovat oxid dusnatý, který je velmi, velmi přínosný pro celé tělo a bojuje proti škodlivým látkám, snižuje krevní tlak, má protizánětlivé účinky, posiluje imunitní systém. A myslím, že to bylo v 98., kdy byla udělena Nobelová cena za taky objev oxidu dusnatého jako zázračné molekuly, která je přínosná pro fungování celého těla a všech orgánů. Tenhle oxid dusnatý je opravdu kouzelný, chrání pokožku, má vliv na trávicí trakt, vylučování, hormonální účinky a v podstatě není snad orgán, který by tenhle oxid dusnatý neovlivňoval. Pokud ale dýcháme ústy, tak tenhle oxid dusnatý se nevytvoří. Dýchání nosem nás také nutí zpomalit. Uklidňuje nás, snižuje stres, v podstatě nás napojí na naše tělo do toho přítomného okamžiku, což zase tím dýcháním ústy se neděje. Dochází tam také, pokud dýcháme nosem, tak znamená to, že máme optimální množství kyslíku, oxidu uhličitého v těle, tím pádem i vyváženou hladinu pH v krvi. Takže celkově to dýchání nosem zlepšuje kvalitu fungování, vitalitu, energii. Naopak to dýchání ústy tak přináší celkem dost zdravotních problémů. A já myslím, že můžu vyjmenovat, že určitě se v tom někteří poznají. Nekvalitní spánek, dýchání ústy podporuje vlastně stres, úzkosti, může souviset i s obezitou, nesprávným držením těla, sníženou kapacitou plic, dehydratací těla, zápachem z úst i chrápání, tak bývá častým projevem nebo následkem toho chronického dýchání ústy. Má to vliv i na astma, alergie, sníženou imunitu. Myslím, že spánek už jsem zmínila, takže těch důsledků toho nesprávného dýchání je překvapivě hodně. A někdy mě opravdu trošku zaráží, že když třeba čtu, jak se léčí třeba spánková apnoe, situace, kdy vlastně přestáváme v noci dýchat, tak je vyjmenované všechno možné od úpravy jídelníčku přes zařazení fyzických aktivit, ale nikde není zmínka o tom, že ta příčina může být právě v tom nesprávném dýchání. Podle toho, co říkáte, tak by pro nás mělo být přirozené dýchat nosem. Ale zjevně to tak není. Čím to tedy je, že spousta z nás dýchá ústy? Tak, bohužel to tak není a já si myslím, že je to hlavně tou změnou životního stylu a tím, že vlastně máme míň fyzických aktivit i změnou stravy. Máme více uměle zpracovaných jídel, více se přejídáme. Říká se, že i vyšší teplota, tím, že vlastně doma topíme víc, tak to má velký vliv. Takže v podstatě je to ta změna toho životního stylu, která v podstatě asi hrála velkou roli v tom, že se začalo víc dýchat ústy. Tak je samozřejmě stres. Pokud se dostáváte do stresu nebo si vzpomenete na situaci, kdy jste zažili nějaký šok, tak je to vlastně vždycky to, že se zastavíme a jakoby krátce nadechneme do té hrudi, jak už jsem o tom mluvila, že je to mělké dýchání. A toho stresu je hodně.
To stresuje hodně, ať už studujeme, pracujeme, tak těch nároků na nás je čím dál víc a víc, takže to si myslím, že asi hraje největší roli v té změně dýchání. Pak samozřejmě to, že není žádné vzdělání v tomhle ohledu. Teď se to mění a jsou tady lidé, kteří mají velký vliv na to, že se vlastně o dýchání mluví víc, že se mluví víc o tom funkčním dýchání, takže já věřím tomu, že se to postupně bude měnit, ale těch informací o tom správném dýchání tak v našem západním moderním světě nebylo poslední desetiletí příliš. I když třeba v některých starších kulturách tak se považuje za nezdravé dýchat ústy nebo neslušné. Četla jsem, že maminky ve starých kmenech tak kontrolovaly miminka od narození a zde dýchají nosem a pokud viděli, že mají otevřenou pusinku, tak jim vždycky zvedli tu bradu tak, aby jim zavřeli ústa, aby vlastně od malička nutili dýchat přirozeně nosem. A vliv má také i kojení. A údajně miminka, která nejsou kojena, tak potom mají tendenci více dýchat ústy. Měli bychom tedy děti učit správně dýchat, anebo naopak dávat pozor na to, aby nezískali nějaké, dá se říct, dechové zlozvyky? Obojí. Jak správně dýchat. A myslím si, že pokud do 8 let, že je to taková ta kritický věk, pokud do 8 let nejsme schopni naučit ty děti správně dýchat a pokud tomu nevěnujeme velkou pozornost, tak to má velký vliv potom na zdravotní vývoj toho jedince i mentální vývoj jedince. Já mám pocit, že jsem četla studii, kde bylo napsáno, že pokud to dítě chronicky dýchá ústy a do toho věku 8 let a v podstatě má ten zlozvyk dýchat ústy, tak to snižuje mozkovou kapacitu o 20%, což je hodně. Takže to má velký vliv na to, jak ty děti potom... jak ty děti fungují ve škole, jestli jsou soustředění na to, jak spí, jak se učí. Takže určitě bych věnovala celkem velkou pozornost tomu, jak ty děti dýchají. A to v podstatě od toho narození, jak už jsem zmínila, buď zavírat tu pradičku, pokud ty děti nemůžou dýchat, pozorovat ty děti, jestli dýchají nosem nebo ústy. A je možné to dělat i formou různých dechových cvičení pro děti, spíše jakoby hrou, než tím zavři pusu, dýchej nosem, tak spíš než tím direktivním přístupem, tak se to dá udělat jinak. Jsou tady i pásky pro děti, které vlastně se dají lepit dětem, tak a ty pásky jsou vlastně okolo rtu, takže pořád ty děti můžou fungovat, pořád můžou mluvit, ale ono jim to vlastně drží ty rty u sebe. Takže takhle se dá, pokud třeba podchytíte v nějakém u menších dětí, že nedýchají správně, tak i tohle je jeden způsob, jak se s tím dá pracovat. Problém asi je, že ani spousta dospělých netuší, jak by měli správně dýchat. Nevím, jestli třeba si zalepí páskou pusu a půjdou takhle do zaměstnání. Jak byste, nebo co byste poradila lidem, jak začít správně dýchat skutečně krok za krokem? Pokud já si teď uvědomím, že dýchám špatně, že dýchám například pusou, nebo že dýchám hodně povrchně, tak s čím bych měla začít, abych ten svůj dech zlepšila? Tak první krok je vždycky to uvědomění a vědomé dýchání. A někde jsem četla reakci od někoho, že není čas na vědomé dýchání. A ono to chce nějaký čas, ono to nezmění se to za týden, za dva, ale trvá několik, já bych řekla, že měsíců, klidně i rok, než se vlastně podaří upravit ten dechový vzorec a to dýchání, tak aby to dýchání bylo funkční a efektivní, abychom vlastně pocítili ty rozdíly, to, jak se budeme cítit, jakmile začneme upravovat
ten dechový vzorec a to správné funkční dýchání, tak to pocítíme rychle. Ale v podstatě až za pár měsíců se nám podaří ten dech dostat na takovou úroveň, kdy o tom už ani nemusíme přemýšlet a bude to v podstatě nějakou součástí našeho života, která je automatická. A takže to uvědomění a v podstatě takové to nachytávání se je ten krok číslo jedna. Když se probudím, tak se zamyslet nad tím, jestli mám otevřený ústa. No, pokud se probudím v noci, jak dýchám? Mám otevřený ústa, dýchám pusou nebo dýchám nosem. A přes den, když se na něco soustředím, koukám na film, který je napínavý, zase je tam to dýchání nosem nebo jsou tam ty krátké nádechy do hrudníku. Takže spíš se nachytávat během dne a pozorovat sama sebe, jakým způsobem dýchám. A když si to uvědomím, když se nachytám, tak to můžu vědomě měnit. A když jdu třeba do schodu, tak zadýchávám se rychle. Pokud ano, tak něco je špatně, něco nefunguje a pravděpodobně je to právě to dýchání, které nefunguje tak, jak má. Protože není to o tom množství, které nadechneme. Ono by se mohlo zdát, že když se nadechneme ústy, že je to právě ten pořádný nádech, že jakoby do sebe dostaneme víc toho kyslíku, ale není tomu tak. A není to ani o tom, kolik nádechů uděláme. Ono se říká, myslím, že v buddhismu to říkají, že se narodíme s určitým počtem dechů, které máme k dispozici na celý život. A to znamená, že i méně dýchání má daleko větší přínos pro nás a v podstatě prodlužuje i to, jak dlouho tady budeme. Že není to o té kvantitě, ale kvalitě a ta kvalita je právě přes nosní dýchání. Potom je důležité nadechovat se skrz bránici, tak aby bránice fungovala. Protože bránice je sval a bránice udělá zhruba 60 až 80 % práce při nádechu, tak aby se ten kyslík dostal všude tam, kam má. A pokud ta bránice není trénovaná, pokud dýcháme do hrudníku, pokud to dýchání je mělké, tak ani ta bránice nefunguje tak, jak má. Takže to brániční dýchání bych řekla, že je nejdůležitější. Samozřejmě někdo se ptá, jestli dýchat do břicha. Ano, dýchat do břicha, ale neznamená to, že ten nádech jde do břicha celý, že se jakoby nafoukne to břicho a to je celé. Je potřeba, aby pracovala hlavně ta bránice a to poznáme tak, že se nám vlastně nafukují ty žebra, že se nám rozšiřují žebra, takže můžeme si to trénovat, takže dáme ruce na žebra a když nadechujeme a vydechujeme, tak cítíme, jak se nám roztahují ty žebra. Tím pádem trénujeme tu bránici, trénujeme ten sval a sval, který je trénovaný, který je funkční, tak podává daleko lepší výkon. Tak tohle si můžeme trénovat, stačí pár minut denně. U těch dechových cvičení stačí 10 minut denně. Samozřejmě čím více, tím lépe. Někdo může dělat 10 minut ráno, 10 minut večer, tak má to rychlejší účinek. Ale i těch pár minut denně, kdy vědomně dýcháme, tak má velký přínos, protože potom v podstatě to dýchání se časem stane tak automatický pro naše tělo, že už nás ani nenapadne vrátit se k tomu dýchání přes ústa. A poslední tip, který bych měla, asi takový z mých velmi oblíbených a pro spoustu lidí hodně divných způsobů, jak upravit svoje dýchání, tak je páska přes noc na ústa. A jenom pro pobavení, my tomu doma říkáme bobřík mlčení. Vymyslel to můj partner, který mu se to velmi líbí, protože večer už nemluvím, když si dám pásku. Někdy říká, že bych si to mohla dát i přes den, že by to bylo super. A bylo to docela vtipný, když jsem s tou páskou začala, protože samozřejmě to vypadá vtipně, když najednou jdete do postele a máte přelepenou pásku přes pusu, ale on vlastně po pár nocích viděl, jaký efekt to má na mě, na kvalitu spánku.
a začas tu pásku lepit taky. Takže večer, když jdeme spát, tak máme přelepený ústa a říkáme teda, že máme bobříka mlčení, takže tohle se u nás ujalo. A tohle je asi takový nejzásadnější, nebo tohle pro mě bylo asi nejzásadnější v tom naučit se správně dýchat a správně dýchat hlavně přes noc, protože přes den tam se můžeme kontrolovat, jak dýcháme, ale přes tu noc už je to horší. Tam, jakmile to tělo je v té relaxaci, tak už je těžké vlastně vědomě udržet to dýchání. A ta páska přes ústa nám pomáhá dýchat správně a dýchat přes noc. A teď se vlastně blíží období alergií. Je to dýchání přes noc, přes nos pomůže snížit ty alergie, protože, jak už jsem zmiňovala, ten nos je vlastně ten filtr pro naše tělo. Co se týká toho, jakou pásku použít, tak ideální jsou takové ty chirurgické mikroporní pásky. Je tady několik firm, které nabízí tyhle pásky. Já tady mám jednu sebou a používám 3M, nevím, jestli je to vidět, mikroporní chirurgická páska. A pak je ještě firma Omnix a poslední, co jsem vlastně zmínila v těch, co se týká těch dětských pásek, kdy je prostor na vlastně na rty a ty rty v podstatě zůstanou otevřený a ta páska je jenom okolo, a to je firma Myotape. Takže já myslím, že pak klidně můžeme dát do komentářů, aby lidi věděli, kde si to mají koupit nebo kde to můžou vyzkoušet, kde můžou objednat. A co se týká pásky teda přes noc, tak jak ji používám já, tak v podstatě stačí jenom kousek té pásky a na začátku, já se to teda nebudu lepit, ale jenom ukážu, buď se můžou dva kousky a dá to jakoby do kříže, a nebo mě už stačí jenom malý kousek přes střed rtu, tak abych měla jenom ten impuls toho, že ty rty zůstanou držet při sobě a já dýchám přes noc 100% nosem. A už jsem zmínila, že se u mě snížily alergie na úplný minimum, takže před pár lety pro mě sezóna, letní sezóna nebo jarní letní sezóna neexistovala přes léků a teď žádné léky nepotřebuju a jsem přesvědčena o tom, že je to v podstatě jenom tím správným dýcháním. A co třeba při sportu? Jsou tyhle pásky vhodné i při sportování? Protože já jsem asi před rokem začala pozorovat pána, který chodil běhat do stromovky a měl takovou silnou páskou zalepenou pusu. Bylo to zrovna v období covidu, tak jsem říkala, to má zalepený, aby jako nechytil covid, teď ho může chytit přes nos. A pak jsem si uvědomila, že je to asi kvůli tomu, aby dýchal nosem, tak je podle vás hodné i třeba při sportu si zalepovat ústa, když člověk nechce myslet na to, jestli skutečně dýchá nosem nebo pusou? Pokud někdo začíná se zalepováním, tak bych doporučovala začít přes den a přes noc. Přes den to může být třeba na hodinku, pokud koukám na televizi, tak jenom abych si zvykla na tu pásku. A při tom sportu, tak to už je jakoby další level, takže určitě bych nedoporučovala začít s tím hned od začátku, jít s tím běhat. Ono to dlouhodobě zvyšuje aktivitu. Takže pokud běháme s tou páskou, tak aktivitu, výkonnost to zvyšuje. Takže jsme schopni potom i podat lepší výkon, vydržet déle. Takže doporučuji vyzkoušet časem, ale až teda ve chvíli, kdy upravíme to dýchání v tom každodenním životě. A já jsem si 100% jistá, že značí někoho ve stromovce uvidím s páskou na ústech, tak poslouchal náš podcast. Pojď poslouchat, přesně tak, takže buď někdo poslouchal náš podcast, nebo četl knihu od Patrika McCona, který je autorem knihy The Oxygen Advantage. Tahle kniha vyšla nedávno i v češtině u nás po několika letech konečně, kde autor téhle knihy a autor projektu
The Oxygen Advantage vlastně vysvětluje program a tam právě i představuje, jak sportovat s tou páskou, tak aby se vlastně zvýšila výkonnost u těch sportovců. Když se vrátíme ještě zpátky k dětem nebo k vlastně vyvíjícímu se člověku, tak co všechno ten správný dech ovlivňuje? Protože já jsem se třeba dočetla, že i ten dech může ovlivnit i postavení čelisti, že lidé, kteří špatně dýchají, tak mají takovou, jako dá se říct, zapadlou čelist, že není úplně jako vidět ten přechod mezi bradou a krkem. Dále, že i to posazení jazyka je jiné. Já jsem si to i zkoušela, protože jsem si u jiného autora přečetla, že ten jazyk by měl být přilepený k hornímu patru, tak to jsem zjistila, že dělám přirozeně, ale třeba můj manžel to tak nemá, musí na to myslet. Což dále zase ovlivňuje i stavbu nebo postavení vlastně těla. Tak co všechno to ještě může ovlivňovat? Ano, přesně tak, všechno to spolu souvisí a proto jsem říkala, že mě někdy i trošku mrzí, že když čtu třeba, jak se léčí různé, nebo co je doporučené při léčení různých nemocí, tak ten dech tam není nikdy zmíněný a přitom je to právě to dýchání nebo to správné dýchání, které to může ovlivňovat. A to postavení jazyka, vlastně to, že dýcháme nosem a nedýcháme ústy, tak pomáhá formovat tu čelist tak, jak má. Protože ve chvíli, kdy dýcháme jenom ústy, tak ten jazyk není na tom horním patře a ten jazyk má taky svoji funkci při tom dýchání. Protože tím, jak je na tom horním patře, tak v podstatě tlačí na to horní patro i na ty zuby a pokud dýcháme ústy, tak ten jazyk tam i není, tím pádem se mění tvar té čelisti, dochází i k tomu, že jsou křivé zuby a to si myslím, že si můžete všimnout, pokud potkáte někoho, kdo má křivý zuby, tak ve chvíli, kdy toho člověka chvíli pozorujete, tak troufám si říct, že 99% tak dýchá ústy. Samozřejmě tím, že dýcháme pusou, tak nepracuje nos, tím pádem se všechny ty dýchací cesty zužují a má to potom vliv na celé tělo, na páteř, na to vlastně, jak to tělo nosíme. Takže souvisí to všechno se vším. Ono jde pak asi o to, jestli tím vlastně tou příčinou je ten špatný dech, anebo ten špatný dech je důsledkem toho našeho životního stylu, protože jsem i četla od různých autorů, kteří i sledovali různé staré národy, že tam bylo úplně běžné, že ten jazyk byl správně posazený, stejně tak i to držení těla, dýchali pouze nosem a hlavně ta čelist, že byla skutečně i daleko širší, než mají dnešní běžní lidé a to nejenom tedy tím dechem, ale i tím tou stravou, jak se stravovali. Takže to bude asi souviset zase, není to jenom o dechu, ale asi o tom... Ne, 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 určitě, určitě ne. Já vždycky říkám, že dech, pohyb, strava a potom, co jsem viděla krásný podcast s Hynkem Měřickým, tak jsem zařadila i světlo jako čtvrtý faktor, který je vlastně, a všechny tyhle faktory mají stejnou důležitost. Takže není to, že bych teď vyzvedávala dech a upozadila něco dalšího, to vůbec ne. Prostě všechno je to propojený a všechno má svůj smysl a stejnou váhu. Dá se správným dýcháním i třeba zhubnout? Určitě. Já už jsem zmínila, že spoustu věcí tak máme v tom našem těle a v naší mysli na té nevědomé úrovni a že když začneme pracovat s tím dechem, tak i tahle část našeho fungování je nějakým způsobem ovlivněna, protože to hubnutí často může být nebo je často v hlavě. Není to ani tolik o tom, co jíme, jak jíme, ale jak se přitom cítíme, jaký tam máme vzorce z minulosti, z dětství nebo i třeba z generací předchozích.
jsou dechová cvičení, která můžou podpořit to hubnutí. Já myslím si, že na YouTube je střídavé dýchání, které jsem vlastně vysvětlovala, kdy se dýchá vlastně na střídačku přes levou a pravou nosní dírku. A u tohohle dechového cvičení, tak četla jsem u jedné autorky, která dělá breathwork a jogu a popisovala příběh jedné své zákaznice, která začala zařazovat to střídavé nosní dýchání do každodenního života a během, aniž by teda pokračovala v té józe, takže na ty hodiny jógy se vrátila po několika měsících, ale vrátila se o 20 kilo lehčí. A když se jí ta autorka a ta lektorka teda ptala, co změnila, tak zmínila, že začala dělat jenom to dechové cvičení, které se naučila na té první hodině jógy. A já bych to propojila zase s tou psychikou, že to dýchání nás uklidňuje, to dýchání nás napojuje na svoje vlastní tělo a to je často ten klíč k tomu hubnutí. Vy jste v jednom ze svých videí zmiňovala, nebo vlastně bylo to přímo video o alternativním dýchání nosem, tak jste zmiňovala, že to bylo jedno z vašich nejméně oblíbených dechových cvičení. Čím to bylo, že jste ho neměla ráda? Jednak jsem vlastně, já jsem měla problém s dýchání skrz nos. V minulosti jsem používala hodně nosní kapky a to nevím, jestli mám vůbec teda říkat, ale roky zpátky tak bych v podstatě neusnula bez nosních kapek. Prostě jsem měla ten nos permanentně ucpaný a řešila jsem to teda užíváním těch nosních kapek. A takže si myslím, že pro mě tohle bylo složitý dýchat právě a zacpat si vždycky tu jednu nosní dírku a dýchat přes tu druhou. A ten další důvod, tak byla vlastně ta nerovnováha v mém životě, která byla v minulosti. To, že jsem měla takové výkyvy, buď jsem byla hodně šťastná a všechno bylo úžasné, anebo jsem měla zase takový ten propad, kdy prostě nic nefungovalo, kdy jsem se necítila vůbec šťastná, vůbec v pohodě a ta rovnováha v tom životě nebyla v ničem a pořád jsem nějakým způsobem hledala, že až se stane tohle, tak budu šťastná, až udělám tohle, až docílím tohle, tak pak budu šťastná, až zubnu, až dostuduju, až získám tuhle certifikaci, nebo tak pak se něco změní, až se přestěhuju a ono to tak nefungovalo. Já jsem vždycky udělala nějakou tu změnu a nic. Tak jsem si dala zase další cíl, zase jsem ho splnila a zase to štěstí, jakoby to jsem nějak nemohla dohnat. A já jsem si uvědomila právě na tomhle způsobu dýchání, že to byla ta nerovnováha v životě, která nebyla přítomná. Mm-hmm. A v podstatě teď je to jedno z mých nejoblíbenějších cvičení, protože už nepotřebuju nějaký externí prožitky nebo nějaký impulzy k tomu, abych měla tu rovnováhu v sobě. V podstatě se napojím na sebe, na svůj dech a to štěstí je vevnitř, ne venku. Dá se tedy říct, že toto dechové cvičení je vhodné k nalezení rovnováhy? Já si myslím, že jo, protože konkrétně tohle dechové cvičení tak vlastně dává do rovnováhy úplně všechno, jak co se týká fyzického těla, tak i po té psychické, duševní stránce. Vyrovnává to ženský, mužský princip, v podstatě to balancuje yin-yang, ať si to každý nazve, jak chce. Dostává nás to do krásné rovnováhy. Můžeme si tady ukázat, jak to alternativní nosní dýchání vypadá, jak ho dělat? Určitě, takže můžeme předvést. V józe často se dávají ruce takhle, palec a malíček, což pro mě není... Proč se to dělá takhle a ne
takhle. Pro mě to, já se přiznám, že pro mě to není úplně komfortní, takže já upřednostňuji takhle dát ruce do LK a jde vlastně o to, že střídáme ruce, takže můžeme to nazvat alternativní, můžeme to nazvat střídavé dýchání a vždycky se nadechneme přes jednu nosní dírku a ta druhá je zacpaná. A nejprve tedy vydechneme, nadechneme, potom přehodíme strany a zase vydechneme, nadechneme. Takže kdybychom si teď zacpali pravou nosní dírku, vydechneme přes levou, nadechneme přes levou, přehodíme ruce nebo prsty, zacpeme tu levou nosní dírku, vydechneme přes pravou a nadechneme přes pravou. A zase přehodíme výdech přes levou a dlouhý hluboký nádech. Přehodíme dlouhý pomalý výdech. A dlouhý pomalý nádech. Tak tímhle stylem můžeme pokračovat několik minut a snažíme se vlastně aplikovat to, co jsme říkali během předchozího povídání, že ten nádech je hluboký, že aktivujeme tu bránici, dlouze se nadechujeme, pomalu, hluboce. A stačí těch 10 minut úplně bohatě. Někdo to může i použít jako meditaci. A pro mě bylo celkem složité naučit se meditovat, nebo zkoušela jsem, jak meditovat. A v podstatě se mi to moc nedařilo uklidnit tu mysl, protože jsem vždycky měla takovou tu monkey mind, kdy jsem nedokázala utišit mysl, nebo se možná ani nechtěla, protože jsem vždycky měla za to, že pokud si jen sednu a nic nedělám, tak je to ztráta času. Tohle je, myslím si, že věčný problém žen, že si prostě nedovolíme sednout a nic nedělat. Muži to mají asi jednodušší, muži potřebují nic a jsou s tím v pohodě a klidně tak vydrží nějakou dobu. My ženy pořád chceme něco někde a pro mě tedy to jenom si sednout a vypnout mysl bylo v podstatě nereálné, ale s tím dechem se to dá krásně udělat a natrénovat. Takže pokud někdo by chtěl začít meditovat, neví jak na to, nebo mu to nejde, tak skrz dech se dá docílit krásných i hlubokých výsledků. Mm-hmm. Další dechové cvičení, o kterém ve svém e-booku mluvíte, je koherentní dýchání. Já jsem si ho včera přitom, když jsme koukali na film, já vím, že tam píšete, že se mají zavřít oči a že člověk by měl být v klidu, ale já jsem si ho zkoušela při koukání na film a manžel se mě ptal, proč takhle dýcháš? Tak jsem mu nemohla odpovědět, protože jsem to chtěla vydržet aspoň ty 2 minuty, co jste tam psala, ale pozorovala jsem se, že přesně jak říkáte, udělat si čas a nic nedělat, tak já jsem musela začít jakoby počítat nebo vnímat to, jak mi rychle buší srdce a vlastně jsem si říkala, tak teď, když se nadechuju, tak mi začíná bušit rychleji a když vydechuju, tak mi zase buší pomaleji a vlastně jsem nedokázala nic nesledovat a vypnout, ale sledovala jsem alespoň to bušení toho srdce. Můžete nám tedy přiblížit, o čem to koherentní dýchání je, na co je dobré a jak zase na něj? Určitě tak. Koherentní dýchání je zase jedno z těch mých asi nejoblíbenějších dechových cvičení, kde zase dochází k absolutní harmonii, proto se to jmenuje koherentní dýchání, koherence, rovnováha, balance, harmonie v těle. A je tam důležitý vlastně počet vteřin nebo dob, na kterých se nadechujeme a vydechujeme a ten nádech je stejně dlouhý. Takže nádech je stejně dlouhý jako výdech a to po dobu zhruba nějakých 5 až 6 vteřin. A můžeme si to tady ulehčit, takže se soustředíme na to počítání, tak abychom vypnuli tu hlavu, vypnuli ty myšlenky. A
Zase je to cvičení, které má hodně výhod pro naše fyzické tělo, pro psychický stav, mentální stav. A doporučuji ho dělat denně. Místo té meditace může se dělat tedy i při různých aktivitách, takže ne teda při všem, ale určitě dívání se na televizi je v pohodě. Možná akčnější ženy zvládnou i žehlení. Já ho dělám i někdy při chůzi, nebo když něco dělám, tak se snažím dýchat v tom koherentním rytmu, protože je to uklidňující pro mysl. A v podstatě, jak se dělá to koherentní dýchání, tak se nadechuje na 6 dob a vydechuje na 6 dob nosem. Takže tam dochází vlastně k tomu, že se balancuje, dostává do rovnováhy naše tělo, srdce i mysl. Jo, všechno je úplně v krásné rovnováze, krásné harmonii. Takže můžeme si také vyzkoušet, jenom pokud někdo řídí, tak to jsou zrovna ty aktivity, kde bych nedoporučovala dělat dechová cvičení. Takže můžeme vyzkoušet zavřít oči a začít hluboce nadechovat. Nádech, 2, 3, 4, 5, 6. Výdech, 2, 3, 4, 5, 6. Nádech, 2, 3, 4, 5, 6. Výdech, 2, 3, 4, 5, 6. Nádech, 2, 3, 4, 5, 6. Výdech, 2, 3, 4, 5, 6. Naposledy nádech, 2, 3, 4, 5, 6. Výdech, 2, 3, 4, 5, 6. Tak zase stačí pár minutek. Ano. Teď jsem neslyšela, přeskočilo to. Takže bych si mohla jít lehnout. Jo. Ideální ráno, místo meditace nebo v rámci meditace, protože ono to krásně uklidní naše tělo. Někdy se lidi ptají, proč uklidnit ráno tělo, proč tu meditaci nebo proč tohle dechové cvičení. A myslím si, že o tom mluví Joe Dispenza docela často, proč ráno vlastně sklidnit mysl. A to se, omlouvám se mužům, ale zase to jako z vlastní zkušenosti vím, jak ta ženská mysl funguje, že už ráno, jenom co otevřeme oči, tak začneme myslet na to, co všechno musíme. Možná muži to tak mají taky, ale mluvím z vlastní zkušenosti, že jsem dřív v podstatě hned po probuzení už přemýšlela a už jsem se snažila si plánovat ten svůj den, co mě čeká, co musím udělat, co musím zařídit, na jaký e-mail musím odpovědět. A v podstatě, co to dělá našemu tělu, tak většina z těch aktivit, které si myslíme, že, nebo na kterými přemýšlíme, že musíme udělat, tak to jsou aktivity, které už jsme někdy v životě dělali. To znamená, že to vysílá do mozku signál a do našeho těla, jako kdybychom ty aktivity už dělali. A to na to jenom myslíme. Ale pro naše tělo už je to prostě, jako kdybychom už měli ten stres, že odpovídáme na ten nepříjemný e-mail, už jsme spěchali do té práce, zase nestíhali a tak dále. Takže pro to tělo a pro mysl je to stres hned po ránu. Já jenom, když do toho takhle vstoupím, tak mně se hodně líbí vlastně přirovnání, myslím, že to Marisa Peer, jak ta naše mysl je silná, že tady jste mluvila o tom, že myslíme na práci, ale vysíláme našemu mozku signál, jako kdybychom už ji dělali. A stejně tak to funguje třeba, když pomyslíme na citron. A když pomyslím na citron, tak se mi začnou sliny tvořit tak, jak kdybych ho měla jíst. A s tou prací nebo s těmi úkoly, které my si takhle ráno na ně myslíme, tak to funguje úplně stejně. Jo, přesně tak, naprosto souhlasím.
když začneme mluvit o čokoládě, tak se začnou zbíhat sliny, nebo možná ne ve vašem případě, pokud je to s cukrem. Ale ta mysl je geniální a my můžeme vlastně udělat takový ten trik na tu mysl skrz to dýchání, abychom vypnuli ty myšlenky a ten den začínali odpočatý, ne že začneme ten den už s tím, že jsme vyčerpaný a ten den ještě ani nezačal. Mm-hmm. Poslední dobou je velmi oblíbený vlastně protokol podle Wima Hofa. Jehož součástí, kromě otužování, jsou i dechová cvičení. Co říkáte na ta dechová cvičení podle Wima Hofa? Wima Hofa určitě bych doporučovala všem, kteří začínají třeba s dýcháním, kteří chtějí zařadit nějakou každodenní aktivitu, a já Wima Hofa mám velmi, velmi ráda za tu jeho odhodlanost, a za to, že vlastně šířil to dýchání a tu svoji techniku i v dobách, kdy se mu všichni smáli, kdy ho považovali za blázna, kdy byly ty vtipné videa o tom, že nějaký blázen chodí na sněžku v trenkách a zvláštně u toho dýchá, tak to jeho odhodlání a vlastně to, že prošel spoustu studiemi a kdykoliv se ho kdokoliv snaží na něčem nachytat nebo poukázat, že to nefunguje, tak on je naprosto otevřený jakýmukoliv vědci, aby prostě si to přišel změřit, aby tím prošel, aby teda si případně potvrdil svoji teorii, což pak většinou dopadá tak, že každý vědec nebo každý, kdo zpochybňuje tu jeho techniku nebo nebere vážně, tak nakonec skončí jako instruktor této techniky. Takže určitě skvělá věc Wim Hof. Funguje to vlastně tak, že to má přesně danou strukturu, způsob dýchání, jsou v tom zapojené i zádrže dechu. A v podstatě jenom myslím si, že není potřeba zacházet do detailu ohledně téhle techniky, protože těch videí je hodně na internetu, ale my v podstatě skrz ten dech vystavujeme to tělo jakoby stresu krátkodobě a tím pádem to tělo a ta naše mysl je potom více rezistentní, zvyšuje se imunita, dokážeme lépe reagovat na různé situace a pokud to propojíme s těmi ledovými sprchami, tak jak Wim Hof doporučuje, tak je to perfektní start po ránu. A pro mě Wim Hof technika tak je víc taková ta maskulinní energie, takže pokud je někdo nastavený, že opravdu chce ten režim, chce ten rytmus, chce jít do toho naplno, tak jenom doporučuji. Mm-hmm. To tedy potvrzuje i třeba Tereza Kramerová, kterou jsem měla i u sebe v podcastu, která byla, myslím, jednou z prvních certifikovaných instruktorek právě té Wim Hofovy metody a ta s tím skončila právě proto, že si uvědomila, že to není úplně vhodné pro ženy, že právě to jede spíše na tom mužském principu, což neznamená, že by to pro některou ženu nemělo být vhodné, ale už to úplně nebylo v souladu s tím, co dělá ona, takže to určitě potvrzuje to, co jste říkala. Když se ještě vrátíme ke sportu nebo třeba k různým zaměstnáním, při kterých je potřeba dýchat ústy, já teď třeba, když mluvím, tak se nadechuji ústy, pozoruji se přitom a nejde mi při mluvení se nadechovat nosem. Umím si představit i třeba sport, jako je závodní plavání, který já jsem dělala, dá se říct, 10 let vlastně a tam jsem taky se nadechovala jenom ústy. Myslíte si, že je problém, pokud člověk má takové zaměstnání nebo dělá i takový sport, při kterém se často dýchá ústy, že by se měl buď přeučit na to dýchat nosem, anebo že to není prostě vhodné pro něj? Určitě to problém není. To plavání tam prostě nemůžeme dýchat nosem, že jo? Nebo mluvíme, tak samozřejmě u toho mluvení taky dýchání nosem není úplně optimální, proto já tady pořád piju, protože jak povídám, tak mám sucho v ústech. A není to problém, pokud na to správné funkční dýchání myslíme mimo
mimo tu práci nebo mimo ten sport, protože jsou zaměstnání, kde třeba lidé musí nosit, nebo teď je to takový standard nosit roušku, ale i předtím byly zaměstnání profese, kde lidé museli být celý den v roušce, kde i přes tu roušku pořád doporučuji dýchat nosem, ale někdy, když to prostě nejde, z nějakých důvodů hodně mluvíme, zaměstnání, kde se hodně mluví, tak samozřejmě to dýchání nosem je omezené, ale je tam potřeba ten recovery time, ten čas, kdy prostě potom si dáme záležet na tom správném dýchání, jdeme na čerstvý vzduch, dýcháme nosem, nebo pokud třeba máme roušku, dýchá se nám hůř skrz nos, tak mít tam tu pauzu, kdy dýcháme nosem. Ještě když se vrátím tedy k tomu vašemu e-booku, tak jste tam zmiňovala takzvané box dýchání. Můžete ve stručnosti představit toto dechové cvičení? Určitě ráda. Box dýchání nebo čtvercové dýchání, tak je jedna z technik, kterou se učí hodně vojáci z Americe, v Anglii. A je to v podstatě dechové cvičení, kde se pracuje se zádrží dechu. A je to cvičení, které velice dobře funguje při stresu nebo nějakých náročnějších aktivitách, takže ti vojáci se to učí, i zdravotní personál se tohle učí. Právě proto, když nastane ten stres, tak aby na něj uměli reagovat v podstatě s chladnou hlavou. A to čtvercové dýchání se dělá tak, že si prvně představíme, nebo můžeme si představit čtverec, a v podstatě je to tak, že když si představíme ten čtverec, tak nádech je, většinou se dělá na 4 doby, a zadržíme dech na 4 doby, vydechneme na 4 a zadržíme na 4. Zase se nadechuje a vydechuje jenom nosem a v podstatě jdeme takhle do kolečka zase pár minut, 10 minut, 20 minut, kdo jak má čas, kdo jak se potřebuje sklidnit, a můžeme tohle dělat před nějakým vystoupením, můžeme tohle dělat každodenně v nějakých ranních večerních rituálech místo meditace, a nebo právě v těch situacích, kdy třeba někomu pomáháme dostat se z nějakého panického záchvatu. Tak vyzkoušíme zase spolu, Jani? Můžeme vyzkoušet. Tak jdeme na to nejdřív. Nadechneme a vydechneme a připravíme se na první nádech na 4 doby. Takže nádech, 2, 3, 4. Zadržíme, 2, 3, 4. Výdech, 2, 3, 4. Zádrž, 2, 3, 4. Nádech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4, naposledy nádech, 2, 3, 4, zadržet, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4, zadržet, 2, 3, 4. S tím dechem se dá i hrát, takže ty 4 jsou takový ten standard, ale samozřejmě můžete potom se posouvat a prodlužovat 6, 6, 6, 8, 8, 8. A měla jsem jednoho klienta, který se dostal na 16 pravidelně. Takže to byl docela dobrý trénink. I ty zádrže dechu jsou přínosné pro naše tělo. Když jsme se bavili o Wim Hofovi, tak spousta lidí v dnešní době se otužuje, zejména loňská a vlastně dá se říct letošní zima, proto byla velmi hojná, všude jsme viděli lidi, kteří se noří do ledové vody. I když nedělají třeba techniku Wima Hofa, myslíte si, že ta práce s dechem je přitom
má o tu důležitá a máte třeba a prací s dechem? A určitě ten dech je jakoby příprava k tomu ponoru nebo i k těm studeným sprchám. Je pravda, že mě to docela pobavilo i zároveň motivovalo, protože já jsem vlastně pozorovala celý ten rok, kdy probíhal covid, tak na dálku jsem sledovala, jak v Čechách všichni se otužujou a všichni skáčou do těch ledových jezer. Takže v Čechách je to hodně velký boom, což je super. A ten dech je zásadní při té přípravě, kdy můžeme použít různé dechové techniky, tak abychom vlastně rozehřáli tělo uvnitř, což dělá i Wim Hof. Myslím, že vychází z techniky tumodýchání, kde se dýchá určitým způsobem tak, aby se tělo ohřálo uvnitř. A pak samozřejmě je to i práce s tím sklidnit se, protože v momentě, kdy se ponoříme nebo zapneme ledovou sprchu, tak jak to tělo zareaguje. Začnou zase ty krátké, mělké nádechy a v podstatě lapáme po dechu. A zase tím, že se napojíme na ten dech, začneme dýchat tím nosem, tak samozřejmě chvíli může být to lapání po dechu, že to tělo prostě má ten reflex, zareaguje takhle přirozeně. Ale já mám vlastně možnost s tím pracovat, zastavit se, začít teda dýchat tím nosem, prodlužovat ty nádechy a pak i ta voda začne být pro mě příjemnější. Jo, takže i to dýchání se dá využít během těch studených sprch, během těch ponorů. A to dýchání nám vlastně pomáhá zvládnout a překonat ten stres, který v tom těle probíhá, ten šok. Co bych ještě zmínila u toho ponořování a řeknu rovnou, co já jsem dělala špatně. Já jsem samozřejmě viděla, že se všichni otužujou a chtěla jsem to taky. Jakož jsem si říkala, tak prostě všichni se teď otužujou, tak já půjdu taky. A v podstatě to nebyl úplně nejlepší přístup rovnou do toho jít, protože my si můžeme jakoby to otužování nějakým způsobem znechutit a můžeme mít potom ještě větší problém znova třeba do té vody jít. Takže i to u toho otužování je potřeba mít z té vody respekt, jít tam s tím, stejně tak, jako už jsem mluvila o tom, co se týká dýchání nebo nějakých ceremonií, tak mít prostě respekt z toho, co se bude dít, ať už je to ta voda nebo ten vzduch, protože jsme vlastně i tvoření z vody, tak je to nějaký vztah, který by nám měl být příjemný a přirozený, ale pořád to má velkou sílu. Takže pokud tam je ten respekt a ta pokora, tak ten zážitek je daleko jednodušší a myslím si, že i přínosnější. A teda to, co jste dělala špatně, bylo to, že jste do toho šla, protože to dělali všichni? Ano, ano, takže já jsem v tom měla spíš takovýto ego, že dělají to všichni, tak já chci taky a úplně to nefungovalo a pak se to vlastně, když jsem změnila já ten přístup, tak se změnilo i to moje otužování a pak se často stávalo to, že jsem šla na procházku k moři, protože já bydlím u moře přímo a že jsem jako naprosto neplánovaně do toho moře šla, aniž bych s sebou teda měla ručník a něco, že najednou jsem cítila tu sílu té vody, která mě přitahovala, až jsem cítila, že prostě ta studená voda, takže mi udělá dobře. Ale i tak to otužování třeba pro mě je každý den překonávání. Dávám si sprchu každý den studenou, někdy dvakrát denně, ráno i večer. A už jsem četla od více lidí, že i po roce, tak je to stejně. Každý den nějaký překonávání, že nikdo, nevím, jestli vy si dáváte studené sprchy, jestli třeba máte svoji zkušenost, ale pro mě je to vždycky takový to, že si říkám, ne, já nechci. A pak začnu pomalu od nohou a pomalu na celé tělo, zapoju do toho dýchání a v podstatě si z toho udělám takový rituál, který nakonec je příjemný. A to je zase něco, co třeba předtím jsem nedělala, že bych fakt tu sprchu zapla celou a šla do toho na tu sílu a tím šokem. A to teď už říkám, že bych to nedoporučovala.
Já teda stále čekám na to volání té studené vody, zatím ke mně ještě nepřišlo. Tak budu držet palce. Když se ještě vrátím k dotazům, které jsem dostala od našich sledujících, tak hodně žen zajímalo dýchání v těhotenství. A i třeba to, jak dýchání matky může ovlivnit to vyvíjící se miminko, nebo případně i to jeho dýchání potom, když se narodí. Tak já jsem zrovna včera koukala na krásný rozhovor jedné breathwork facilitátorky, která i rodila před pár měsícema, takže tam krásně vlastně popisovala, jak ten dech je vlastně to spojení s tím plodem. A dech, to, že dýcháme, to, že jsme schopni si uvědomovat dech, tak nás napojí na sebe, napojí nás to na své vlastní tělo, dostane nás to do přítomnosti. A během toho těhotenství tak je to i krásný způsob, jak se napojit na ten plod. Takže to vědomé dýchání, to pomalé, hluboké dýchání, abych určitě doporučovala praktikovat během těhotenství co nejčastěji, protože je to ta energie, která nás vlastně spojuje i s tím miminkem. A samozřejmě správné funkční dýchání způsobí i to, že se nám do těla dostane více kyslíků, okysličí se všechny orgány a tím samozřejmě se i víc toho kyslíku dostane k tomu miminku. Ať už teda můžeme mluvit o kyslíku, ale můžeme mluvit i o té energii, která tam vlastně vzniká mezi matkou a tím plodem. Doporučila bych taky během toho těhotenství zkoušet různé techniky, různé dechové cvičení, které nám pomůžou potom během porodu. A to z toho důvodu, že potom je to takové přirozenější během porodu dělat ty dechové techniky, které nám zase pomůžou jít skrz kontrakce, skrz bolesti, skrz závěrečnou část toho porodu. A co se mi líbilo včera z toho rozhovoru, který jsem vyposlechla, tak byla jedna věta, místo toho vytlačit to miminko, tak vydýchat ho ven a spojit se s tím plodem skrz ten svůj dech. A to si myslím, že je to nejkrásnější. Že můžeme o tom mluvit, ale ono se to musí zažít. Opravdu se zastavit, dýchat hluboce, dát si ruce na to bříško a prostě cítit ten dech a s tím tu energii, která jde k tomu miminku. Jak tedy potom dýchat při porodu? Mělo by se dýchat také nosem, jak jste zmiňovala, nebo je zde třeba i dýchat ústy? Tam už těch technik je trošku víc a tam se vlastně používá i dýchání ústy. Samozřejmě to hluboké dýchání, hluboký nádech a hluboký výdech je ideální na začátku, když jsou ty kontrakce. A může se vlastně dělat i to, že se nadechne skrz nos. A pak se pomalu vyfukuje skrz rty. Tak jako kdybychom měli brčko a vyfukovali skrz brčko. A potom je tam další technika, kdy se nadechne nosem, dlouhý hluboký nádech nosem a pak se 6x vydechne skrz ústa a poslední sedmý výdech je ještě jakoby hluboký prodloužený. Já to předvedu, takže nádech nosem. Takže tohle je další technika, která se dá použít. A další technika, že se 2x nadechne ústy, 2x vydechne ústy, to už je vlastně když bychom rozdělili ten porod na 3 části, kdy jsou ty kontrakce na začátku, a pak je ta prostřední část, kdy už cítíme, že to miminko přichází na svět a ta třetí část, kdy už teda opravdu to miminko je připravené jít ven a když probíhá ten porod, tak potom se dá i, když jsou bolesti, tak dýchat skrz ty ústa, 2x nadechnout a 2x vydechnout ústy. Takže takhle. Chce to si tyhle cviky trénovat během toho těhotenství,
tak, aby během toho porodu to bylo přirozené, protože ne každé cvičení tak vypadá úplně přirozeně, nebo není to přirozené dýchání. Takže já bych doporučila si to trénovat a pak si s tím dechem i hrát, zjišťovat, co mi dělá dobře. Pak je ještě poslední technika, kterou často slýchám, když jde úplně na závěr už, když se jakoby vytlačuje, když teda není úplně slovo, které, se kterým bych rezonovala, tak se nadechovat do bříška. Tak kdybychom si dali teď ruce na bříško, tak při tom nádechu se nafoukne to bříško a můžeme se nadechnout nosem a při výdechu nevyfoukneme bříško, ale ještě jakoby necháme to bříško nafouklý nebo ještě ho zkusíme trošku víc nafouknout. Takže to je úplně opačně než při tom normálním dýchání, kdy s nádechem se nafoukne bříško a s výdechem se ještě nafoukne nebo zůstane nafouklé. Tím pádem ta energie jde do toho pánevního dna a to nám vlastně pomáhá při tom závěrečném porodu, kdy to miminko se vlastně dostává ven. Proto bych nemluvila o tom tlačení, ale to vydýchání, protože to miminko chce ven a my mu můžeme vlastně skrz ten dech pomoct a můžeme si i představovat třeba tu energii s tím nádechem a s tím výdechem posílat tu energii. Představíme si, jako kdybychom dýchali, jak když je to nějaká energie, která jde dolů do toho pánevního dna k tomu miminku a to také velmi pomáhá. Když se tedy posuneme dál k tématu, které už několik měsíců otřásá naším světem, tak už více než rok nosíme na veřejnosti zakrytá ústa, zakrytý nos. Jak podle vás může dýchání se zakrytými ústy, se zakrytým nosem negativně ovlivnit naše zdraví? Tak jsou na to nejrůznější názory. Z mého pohledu samozřejmě to není něco, co bych vyhledávala, nejsem tomu nakloněna, protože často lidé, pokud mají na ústech tu roušku, tak začnou dýchat ústy, takže na to pozor, snažit se dýchat tím nosem, i když máme tu roušku, ta rouška prostě pořád jakoby není ten filtr, ten nos je ten filtr, takže i když dýchám přes roušku, tak o to víc si dávat pozor na to dýchání nosem. Jak už jsem zmínila, tak jsou profese, kde ta rouška se nosí běžně, takže já bych zase neřekla úplně, že je to, teď se chci vyhnout takovým těm negativním komentářům. Nejsem toho zastánce, ale zase nemyslím si, že by to byla až taková tragédie, protože jsou právě i ty profese, kde se nosí ta rouška, nemůžeme tím říct, nebo třeba Asiati nosí často roušky a taky nemůžeme tím říct, že by měli narušený zdraví nebo že by potom hůř fungovali. A pokud na to správné dýchání myslíme, když tu roušku nemáme a snažíme se najít ten čas, abychom měli to dýchání bez té roušky, tak si myslím, že se to dá nějakým způsobem zvládnout. Když se podíváme na dýchání a COVID, dá se říct, že třeba můžeme nějak potom zmírnit i různé postcovidové příznaky nějakým správným dechovým cvičením nebo naopak vlastně podpořit imunitu tím, že budeme dělat nějaká dechová cvičení ještě předtím, než onemocníme. Určitě, zase připomenu asi taková ta moje odpověď nejčastější, tak to správné funkční dýchání, jsou tady i dechová cvičení, která vlastně se dají praktikovat, když ten COVID je, taky na YouTube se toho dá vyhledat relativně dost. Samozřejmě zase záleží na tom průběhu. Pokud má někdo těžší průběh, tak tam bych to určitě diskutovala s lékařem, ale vím, že není doporučováno spát na zádech během
během toho, co jsou ty těžší příznaky právě kvůli tomu, aby se lépe dýchalo. Takže dá se s tím dechem i pracovat, aby to uvolnilo ty dýchací cesty, aby se zvětšila kapacita plic. Můžete divákům na závěr doporučit ještě nějaké další zdroje? Vy jste zde zmiňovala už jednu knihu, ještě nějaké třeba další knihy, blogy, kanály, nebo případně program s dechovými cvičení nebo s breathwork, pokud třeba máte nějaký vy? Určitě, jak já začnu s tou literaturou, který v Čechách si myslím, že není zatím, nebo v češtině teda není zatím tolik, co se týká dýchání, ale co máme v češtině, tak je holotropní dýchání od Stanislava Grofa, kde vlastně vysvětluje jednak tu svoji techniku, ale i historii a vlastně propojování jak toho vědeckého pohledu, tak i toho spirituálního světa. Takže já si myslím, že to je krásný pohled vzhledem k tomu, že pan Grof je velice uznávaný psychiatr, že dokáže vlastně dát dohromady obě dvě ty stránky. Protože pro spoustu lidí breathwork, holotropní dýchání, tak je nějaká ezoterická záležitost, ale ona je v tom obsažená i ta věda. A to si můžete přečíst právě v té knižce Holotropní dýchání, která patří k mým oblíbeným. Já tady mám i u sebe, byla teda napsaná mám v angličtině, byla napsaná panem Grofem a jeho ženou. Pak je ta knižka Oxygen Advantage, předpokládám, že v češtině to bude Výhoda kyslíku od irského autora, tuším, že je Ir, Patrick McCone. Teď nedávno vyšla u nás v češtině, takže tam je spíš popsaná taková ta fyziologie toho dechu. To, co se děje po zdravotní stránce, pokud nedýcháme správně, je v téhle knižce i obsažený program, kde potom, když běháte s tou páskou přes pusl, tak je to právě většinou čtenář téhle knížky, který vlastně trénuje a zkouší zvýšit kapacitu plic a svoji výkonnost. Úžasná knížka je od Jamesa Nestora, který je investigativní novinář, a jakýkoliv rozhovor s Jamesem Nestorem bych doporučila, protože on je člověk, který nejenže si najde veškeré informace, veškerou vědu, ale on do toho jde a všechno vyzkouší, takže v jeho knížce popisuje i pokus, který dělal, že měl vlastně zacpaný nos 10 dnů a dýchal jenom ústy, a vysvětluje, co to všechno vlastně znamenalo, jak fungoval během té doby. A tahle knížka je teď jenom v angličtině, nicméně se překládá a na českém trhu bude příští rok. Co se týká nějakých... Se dá koupit i ve slovenštině, pokud by to pro někoho bylo lepší. Tak super, no. Tak, přeložená do slovenštiny. Tak aspoň ve slovenštině, do češtiny se teď překládá a příští rok se dočkáme i v češtině. Co se týká toho online světa, tak... nebo to, co můžeme najít online na YouTube, najdeme hutíkovou techniku Oxygen Advantage, kde si můžeme dohledat spoustu informací ohledně funkčního dýchání. Já osobně dělám breathwork meditace, které jsou každé úterý přes Zoom v současné době. Je to teda online a tam se setkáváme zhruba 100 lidí, každý týden přijde na tato setkání, kde vlastně provedu online tohle technikou. A je to taková kratší verze toho breathwork. A ty další jsou pak na osobních setkání. A až se to podaří, až se budeme moc setkávat, tak jsou už naplánované nějaké víkendy s breathwork a několika denní setkání, protože když je to v tom osobním setkání, tak to má takový jiný rozměr, větší hloubku. Takže doufám, že i tohle se uskuteční. Prozradíte nám ještě, jak se člověk může dostat na ty vaše zoomová setkání? Je potřeba se někde zaregistrovat?
Registrace možná přes stránky www.breathworkmeditace.cz, určitě to dáme potom pod video, kde najdete informace jednak o mně, o tom, co dělám, co je Breathwork, můžete se zaregistrovat na tyhle úterní setkání, případně i na další akce a setkání, které pořádám. A možná bych ještě pozvala posluchače do facebookové skupiny Breathwork Meditace, kde právě najdete spoustu dechových cvičení. A já jsem na podzim dělala 21-denní výzvy, kde každý den jsme dělali jiné dechové cvičení. Takže všechno to v těch skupinách nebo v té skupině a na stránkách je a můžete si to i zpětně projít a projít si v podstatě takovým programem zdarma, který je k dispozici. Chystáte v brzké době další výzvu? Určitě chystám výzvu jednak online v živých přednosech v květnu a chystám teď i něco na webu, tak aby si mohli lidé procházet ve svým vlastním čase, kdykoliv chtějí. Tak já se v květnu budu těšit na výzvu. Určitě se jí také zúčastním. A Ester, moc vám děkuju za vyčerpávající rozhovor, téměř dvouhodinový, tak nějak jsem to očekávala, když jsem vám včera zasílala otázky. Určitě bychom mohli ještě pokračovat, ale to si necháme na nějaký další podcast. Takže ještě jednou moc děkuju a budu se těšit na příště. Janě, já moc děkuju za pozvání. Ten čas utekl neskutečně, já jsem koukala jenom na čas a říkala jsem si, wow, skoro 2 hodiny. Tak další otázky necháme snad na živé setkání. Tak jo, budu se moc těšit. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.